V Prahe rokuje česká vláda o návrhu české ústavy. Ani jeden z amerických prezidentských kandidátov nepochybuje o svojom víťazstve. Do bojov okolo severo-osetského Vladikaukazu zasiahli jednotky zvláštneho určenia ruského ministerstva vnútra. Správu odbornej komisie o situácii na vodnom diele Gabčíkovo pred polnocou odoslali do Bruselu. Dobrý večer. O 17. hodine sa v Prahe začalo mimoriadne zasadanie českej vlády. Na jeho programe je jediný bod posúdenie návrhu ústavy Českej republiky. Vzhľadom k tomu, že tlačová konferencia bude až po skončení nášho spravodajstva, využili sme návštevu českého premiéra Václava Klausa a podpredsedu jeho kabinetu Jana Kalvodu v relácii Čo týždeň dal. Opýtali sme sa ich, ako piatkové rokovanie legislatívnej rady ovplyvní posúdenie spomínaného návrhu Českej ústavy. Ten jeden návrh, který je předkládán, bude doplněn o zřetelně vyznačený text návrhů, které vzešly z pátečního, celodenního a nočního jednání legislativní rady pro porovnání členů vlády. Takže v tomto smyslu to bude jeden materiál s jistými obměnami. Jak je v tomto textu zakomponován Senát a přechod poslanců z federálního shromáždění do České národní rady? Tak nejdříve bych chtěl říci, že zákon o přetransformování někoho v něco, nejen poslanců, ale celé řady jiných institucí, není součástí ústavy. To je samostatný zákon, který je v hrubých rysech připraven, ale ten nebude předmětem dnešního jednání. A Senát? Senát tam je zakotven v tom smyslu, že se předpokládá dvoukomorový parlament, a poslanecká sněmovna a Senát je obsažen v tomto návrhu. Vůbec součástí žádné ústavy nemají být co možná vůbec žádná přechodná momentálně významná ustanovení. Samozřejmě, že se připravují ještě některé jiné normy přechodného rázu, které by už pro svůj přechodný dosah a limit neměly mít místo v ústavě. Ty patrně dnes ještě nebudou předmětem toho jednání vlády. Podľa prieskumu verejnej mienky, ktorý včera zverejnila televízna spoločnosť ABC News, v americkej predvolebnej kampani stále vedie demokrat Bill Clinton so 41% hlasov. So stratou 3% sa za ním drží republikán George Bush. Nezávislý kandidát Ross Perot podľa týchto informácií získal iba 18% hlasov. Zatiaľ však nič nie je rozhodnuté. O tom svedčí i skutočnosť, že včera Bush varoval irackého prezidenta Husajna, aby zbytočne nepripravoval oslavy pre 500 000 obyvateľov Bagdadu pri príležitosti jeho volebnej porážky. Miliardár Perot má zase pre svojich stúpencov pripravené novembrové prekvapenie. Údajne ním budú hlasy miliónov nových voličov. Vše, co jsem věděl o prodeji amerických zbraní do Iránu a o propuštění rukojmí v Libanonu, jsem už řekl vyšetřovací komisi. Já nejsem lhář. Těmito slovy zahájil George Bush na své cestě po Wisconsinu svou obhajobu proti pátečnímu obvinění z účasti v aféře Irangate. Těsně předtím se mu poprvé od letošního července podařilo snížit náskok demokratického kandidáta Billa Clintona na rozdíl jediného bodu. Po zveřejnění dosud neznámých poznámek bývalého ministra obrany Kaspara Weinberga klesly ale jeho šance na znovu zvolení podle průzkumu veřejného mínění opět o 3%. Už tak nyní na Clintona ztrácí 6 bodů. Na svém volebním turné po Wisconsinu zahájil proto současný prezident jeden ze svých posledních útoků. Odborníci ho označují za vůbec nejtvrdší. Jakým právem je člověk, který organizoval demonstrace proti své vlastní zemi, může označovat za lháře? Když chcete mluvit o charakteru, pane guvernére, nepřekrucujte minulost. George Bush pak dále obvinil Clintona z dřívějšího užívání marihuany a z celkové nedostatečné odbornosti. Panenka z Arkansasu má dvě různé tváře, ale ani jedna není dost dobrá pro prezidenta Spojených států. Letošní prezidentská kampaň je považována za vůbec nejtvrdší v americké historii. Přesto se většina pozorovatelů domnívá, že ji nerozhodnou obvinění na konta kandidátů, ale postoj k důležitým problémům Ameriky. Rozhodující bude, kdo získá u Američanů větší důvěru, že je dokáže jako prezident vyřešit.
Ruský prezident Boris Jelcin zvolal v noci na dnes v Moskve mimoriadne zasadanie Bezpečnostnej rady pri úrade prezidenta. Podľa nedávneho vyhlásenia bývalého sovietského prezidenta Gorbačova, Bezpečnostná rada v týchto dňoch zvažuje možnosti vyhlásenia priamej prezidentskej správy alebo výnimočného stavu, ktoré by mali zabrániť ďalšiemu zhoršovaniu hospodárskej a politickej krízy v Rusku. V oficiálnych informáciách zo zasadania sa však o tomto probléme nehovorí a iba sa konštatuje, že bolo rozhodnuté o vojenskej podpore severooseckej vlády. Prudké boje mezi Osety a Inguši pokračují nedaleko severooseckého hlavního města Vladikavkazu. Dnes do konfliktu zasáhly i jednotky zvláštního určení ruského ministerstva vnitra a kromě nich i 3000 výsadkářů ruské armády. Ti mají zabránit čečenským dobrovolníkům, aby se zapojili do bojů na straně Ingušů. Velení ruských jednotek dnes vyzvalo bojující strany k bezpodmínečnému zastavení palby. Ve třetím největším městě Ruska, Nižném Novgorodu, se uskutečnila první aukce, jejímž hlavním úkolem bylo ověřit ruskou variantu kuponové privatizace. Na aukci, o kterou byl mezi obyvateli velký zájem, se prodávaly nákladní automobily bývalého státního monopolního dopravního podniku Softrans Auto. Ruské kupony se používají na místo hotovosti a lze je tedy kromě nákupů akcií použít i v aukcích a k přímým nákupům provozoven. Privatizace nákladní dopravy je však v Rusku často kritizována, zvláště vzhledem k obrovským potížím v zásobování potravinami, palivem a dalším zbožím. Podľa informácií srbskej tlačovej agentúry sa parlamenty Srbov z Bosny a Hercegoviny a Chorvátska dohovorili na vytvorení spoločného štátneho celku. Podľa vyhlásenia zo spoločného rokovania v Priedore sa počíta so spoločnou obranou, colnou a finančnou úniou a s jednotným zákonodarstvom. Rozhodnúť o tom má v najbližšom čase referendum. Táto dohoda bola uzatvorená potom, čo predák bosnianskych Srbov Radovan Karadžič navrhol rozdelenie Bosny a Hercegoviny do 5 kantónov. Po dvou dnech dnes dorazila do obklíčeného Sarajeva kolona kamionů s humanitární pomocí Dětského fondu OSN UNICEF. Konvoj s přikrývkami, oblečením, potravinami a léky zahájil akci Týden klidu pro děti, kterou UNICEF organizuje z iniciativy svého výkonného ředitele Jamesa Granta. Po včerejších srážkách mezi Srby a muslimy se dnes situace v Sarajevu poněkud uklidnila. Sporadická střelba se ozývala jen v historické části bosenské metropole. K vývoji došlo i na diplomatické frontě. Protože se zítra očekává hlasování o nedůvěře jugoslávskému premiéru Milanu Paničovi, může v samotné Srbsko-Černohorské federaci dojít k ústavní krizi. Na základě dohody mezi rumunskou a německou vládou začaly o víkendu opouštět Berlín četné rodiny rumunských Romů. Zatím ti, kterým nebyl přiznán statut politického uprchlíka, odjíždějí do Bukurešti zadarmo. Opatření Kohlova kabinetu umožňuje vyhostit ze Spolkové republiky Německo žadatele o azyl i v tom případě, že nemají platný pas. Protože Německo poskytlo azyl jen malému počtu z 60 tisíc Rumunů, zničí mnoho z nich po příjezdu do země dokumenty, což dříve stěžovalo jejich vyhoštění. Jak je vidět, některé romské rodiny využily posledních dnů v Německu k nákupu spotřební elektroniky. Ve Francii dnes vstoupil v platnost zákon, který výrazně omezuje kouření na veřejnosti a v přítomnosti nekuřáků. Nový zákon zakazuje kouření v letadlech při letech kratších než 2 hodiny, v metru, na nádražích a ve vlacích s výjimkou vozů pro kuřáky. V restauracích, bistrech, na univerzitách a v úřadech se smí kouřit jen v oddělených prostorách k tomu určených. V kancelářích soukromých firem je kouření dovoleno, ovšem jen tehdy, není-li přítomen nekuřák. Zajímavostí je, že celých 71% francouzských kuřáků hodlá zákon respektovat. Izraelská vláda označila dohodu uzatvorenú s Jordánskom v rámci dvojstranných blízkovýchodných mírových rokovaní vo Washingtone za významný pokrok na ceste k mieru medzi obidvoma štátmi. Táto dohoda by mala vyústiť do mírovej zmluvy obidvoch štátov, ktorá by bola uzatvorená v rámci celkového arabsko-izraelského vyrovnania. Podľa izraelskej vlády sa na rokovaniach s Palestínčanmi a so Sýriou napriek ochote Izraela zatiaľ nepodarilo dosiahnuť pokrok. Tieto delegácie podľa Izraela stále trvajú na svojich požiadavkách a nechcú pristúpiť na kompromisné riešenie priateľné pre všetkých. Boje mezi ozbrojenými silami vládní MPLA a opoziční UNITA v Angole stále pokračují.
Přestože si vyžádali už více než 300 obětí, obě strany tvrdí, že válka obnovena nebyla a že jde jen o lokální konflikty. Výzvu k zastavení bojů dnes vydal generální tajemník OSN Boutros Ghali. Zemi opouštějí cizinci, odcházejí první občané Spojených států, odešlo už přes 200 Jihoafričanů a na evakuaci svých občanů se připravuje Brazílie. Československo, jehož zastupitelský úřad byl v bojích zasažen, se obrátilo o pomoc při organizování evakuace svých občanů na Spojené státy, Jižní Afriku a Brazílii. Federální ministerstvo zahraničních věcí sdělilo, že při zasažení našeho zastupitelského úřadu nebyl nikdo zraněn ani zabit. Podľa posledných správ, ktoré nám pred niekoľkými minútami poskytol generálny riaditeľ sekcie Federálneho ministerstva zahraničných vecí pre Afriku, Áziu a Latinskú Ameriku Martin Povejšil, bol náš zastupiteľský úrad v Luande znovu zasiahnutý minometnou streľbou. Podľa tohoto oznámenia sú všetci naši občania vrátane príslušníkov misie OSN v poriadku. Federálne ministerstvo zahraničných vecí si v tejto veci predvolalo angolského veľvyslanca v ČSFR a požiadalo ho o poskytnutie záruk vyplývajúcich z Viedenskej konvencie. Během návštevy Španielska prevzal jihoafrický levicový vúdce Nelson Mandela prestižní cenu Asturijského prince. Cenu získal spolu se svým politickým rivalem, prezidentem Frederikem Williamem de Klerkem. Ten se však předávání ceny nezúčastnil. Mandela ve Španělsku prohlásil, že rozhovory mezi Africkým národním kongresem a jihoafrickou vládou by mohly pokračovat 22. listopadu. Podle vládního mluvčího však žádný termín doposud rozhodnut nebyl. Proti pokračování bilaterálních rozhovorů však stále protestuje třetí muž ve hře, zuluský šéf Mengosuthu Buthelezi. Ukrajinský prezident Leonid Kravčuk popřel, že by jedním z důvodů jeho návštěvy Pekingu byla snaha prodat Číně novou letadlovou loď. Nicméně potvrdil, že Ukrajina je připravena vojensky spolupracovat s Čínou, zejména při vývoji nového úsporného bojového letounu. Podle Kravčuka mají pro současnou Ukrajinu velký význam zkušenosti hostitelské země s transformací plánovitého hospodářství. Skutečnost, že se reformy nejlidnatější země světa netýkají politického systému, dokládá i dnešní vyhoštění 32-leté novinářky z Hongkongu. Zpravodajka listu Express uveřejnila tajné materiály komunistické strany Číny, které získávala za peníze. Po 10 dnech letu dnes přistál na letišti Kennedyho vesmírného střediska raketoplán Columbia. 5 mužů a 1 žena na jeho palubě testovali zařízení pro počítačové vidění, pozorovali zemskou atmosféru, ověřili nový chladicí systém raketoplánu a vypustili družici pro výzkum zemětřesení. Podle velitele letu Jamesa Weatherbyho byl program letu splněn na 100%. Jedinou závadou prý byla porucha ventilátoru na palubní toaletě. Australským vědcům se naskytla neobyčejná příležitost získat další informace ze života ďáblů. Biologové ze známé rezervace Hellsville u Melbourne se přitom nemusí změnit ve fausty. Samice dravého vačnatce, v češtině označovaného jako ďábel medvědovitý, tady totiž přivedla na svět 4 mláďata. Teprve po 5 měsících se všichni 4 potomci objevili ve vaku matky. Přírodovědci tak mají nečekanou možnost studovat podrobně vývoj mláďat tohoto ohroženého savce. Včera pred polnocou komisia expertov zložená zo zástupcov ES, Maďarska a ČSFR, ktorá skúmala situáciu v oblasti vodného diela Gabčíkovo, odoslala svoju správu do centra komisie ES do Bruselu. Podľa slov zmocnenca vlády ČSFR ASR pre spomínané vodné dielo Dominika Kocingera sa v správe hovorí, ktoré práce musia pokračovať a byť dokončené z hľadiska protipovodňovej ochrany, zabezpečenia plavby a bezpečnosti už vybudovaných objektov a ďalej to, za akých podmienok je prípadne možné niektoré práce prerušiť. V krátkom čase má v Gabčíkove začať pracovať ďalšia rovnako zložená odborná komisia. S cílem spojit početné republikánské strany v České a Slovenské republice byl na tento víkend do Prahy svolán ustavující sjezd nové politické pravicově orientované strany Unie republikánů. Podle slov poslance Republikánské unie Igora Klimoviče na české politické scéně skutečná pravicová strana chybí. Nově vzniklá Unie republikánů jednoznačně vylučuje ze svých řad členství Sládkovy republikánské strany. Pan Sládek není pravicová strana, ale ultralevicová. Jejich chování, jejich
vystupování, jejich program prostě je takový, to je levicová strana, která si s komunistickou může podat ruce. Vo včerajšom denníku ČST sa objavila veta, že vláda Českej republiky predložila návrh na predlženie druhej vlny privatizácie do 31. januára 1993. Táto veta má správne znieť takto. Vláda Českej republiky predložila návrh na stanovenie termínu 31. januára 1993 na predloženie privatizačných projektov na majetok tých štátnych podnikov, ktorý nemohol byť privatizovaný v druhej vlne. A to z dôvodov nevyjasnených reštitučných nárokov vyplývajúcich zo zákona o pôde. Ide predovšetkým o vlastníctvo štátnych majetkov. Všech 7 krajských závodů bývalého podniku Státní lesy přejde nebo už přešlo pod hlavičku nové organizace Lesy České republiky. Ta bude v jednotlivých polesích vykonávat pouze hospodářsko-správní funkci. Těžbu dřeva a veškerou manipulaci s ním budou Lesy České republiky zadávat vznikajícím akciovým společnostem a soukromým lesáckým firmám. Kontrolu nad množstvím a způsobem těžby z hlediska ekologických důsledků pak bude vykonávat Ministerstvo životního prostředí. Podle informací, které novinářům sdělilo vedení Lesů České republiky, zůstane ve státní držbě zhruba 45% všech lesů. 18% by mělo připadnout obcím a zhruba 37% získají nazpět soukromí vlastníci. Na ty čeká s převzetím majetku poměrně dost povinností. To je prořezávky, probírky, které toho vlastníka spíš zatěžují, než finančně dotují, že? Pak je tam povinnost, řekněme, ošetřovat nějaké kultury, a eventuálně se starat o to, aby se v lese nerozmohl brouk, kůrovec nebo nějaký jiný škůdce. Pro vlastníka, který se o svůj les nechce nebo nemůže starat, existuje do budoucna v podstatě jediné řešení. Bude muset správu nad svým porostem natrvalo pronajmout odborníkům. V případě, že nový lesní zákon osvobodí malé vlastníky od dodržování lesního hospodářského plánu, bude tato péče obnášet pouze nejnutnější zásahy. Pondělí 2. listopadu bude vládou České republiky vyhlášena mezinárodní veřejná soutěž na využití bývalých vojenských prostorů. V prostoru Mladá, který má rozlohu 58 km čtverečních, je několik tisíc bytů, nemocnice, obchody, školy a čistírny vod, včetně možnosti dodávek elektřiny, plynu a tepla. Prostor Ralsko o rozloze 250 km čtverečních má kromě ložisek uranu a sklářských a slévárenských písků také zásobu několika desítek miliard krychlových metrů podzemních vod. I zde jsou byty a účelové budovy, ovšem stopy hospodaření a pobytu sovětské armády jsou nepřehlednutelné. V obou prostorech jsou letiště pro lehké a střední letouny. Využití prostorů je podmíněno finančně nákladným odstraněním ropných derivátů a střeliva z okolí letišť a střelnic. Ostatní plochy představují z důvodu dlouhodobé nepřístupnosti jedny z nejzachovalejších přírodních celků v Čechách. Cílem soutěže je zajistit oblastem jak hospodářský rozvoj, tak ekologickou stabilitu přírodního prostředí. Uzávěrka soutěže, jejímž koordinátorem je pražský ateliér Gama, je 15. února příštího roku a vítěze budeme znát v polovině března. Zdravotný stav poslanca federálneho zhromaždenia Alexandra Dubčeka je napriek vysoko profesionálnej starostlivosti, ktorú mu poskytuje tým odborníkov, i naďalej veľmi kritický, a to z dôvodu zlyhávania jeho základných životných funkcií. Oznámil to dnes primár ára pražskej nemocnice na Homolce Milan Ročeň. Alexander Dubček utrpel 1. septembra vážne poranenia najmä chrbtice a hrudníka pri automobilovej nehode. Napriek jej závažnosti záverečná expertíza nehody doposiaľ nebola zverejnená. Úsporná změna v českém státním rozpočtu, podle níž by se měl letošní objem dotací pro obce a města snížit o 17%, zřejmě dopadne i na školství. I když pokud jde o soukromé školy, obce se na jejich financování nijak výrazně nepodílejí, často záleží na jejich benevolenci. Tak třeba ve škole Hrou v Praze Břevnově, která byla otevřena před 2 lety, dostali v loňském roce od obce jednorázový příspěvek 20 000 korun. Kromě toho škola přestala dostávat dotaci na stravování dětí, jakmile otevřela vlastní jídelnu. Neobáváte se toho, že ta finanční situace v podstatě dojde až tak daleko, že budete muset tuto školu uzavřít? No, tak to se neobávám. Já věřím tomu, že ty peníze nakonec vždycky někde seženu, i když to bude stát velké úsilí. Školné za rok tady činí 6 000 korun. Druhým zdrojem příjmu byla státní dotace od Českého ministerstva školství ve výši 3 922 korun na žáka, tedy 90% normativu na žáka státní školy v roce 1990.
Nemalou částku pak tvoří dary od sponzorů, bez kterých by škola nemohla existovat. V letošním roce to vypadá zase špatně, protože nejen, že nevíme, jestli nějakou dotaci dostaneme a v jaké výši, ještě jsme nedostali žádnou oficiální zprávu, ale zase není jisté, kdy tu dotaci dostaneme. Podle náměstka ministra školství České republiky Ivana Pilipa analýzy potvrzují, že dotace novým soukromým školám znamenají vyšší nárok na rozpočet rezortu školství, protože se vznikem soukromých škol počet státních škol neklesá. Vzhledem k napjatosti státního rozpočtu nelze tedy počítat s dodatečnými dotacemi a je tedy nutno hledat úspory u škol státních, případně může dojít i k poklesu normativu. To je jedním z hlavních důvodů, proč nepodporuje Ministerstvo školství České republiky názor dotace 100% normativu všem soukromým školám na jejich činnost. Nový návrh, který je nyní projednáván v české vládě, uvažuje například u soukromých základních škol o dotaci 90%, u středních škol a odborných učilišť 80% a u škol speciálních 100%. Je tu ovšem ponechána možnost žádat v odůvodněných případech i o zvýšení dotace. V každém případě ale by mohla tato tíživá finanční situace odradit další zájemce o zakládání soukromých škol. Nová výtvarná díla 20. století, která zakoupila Národní galerie za poslední 4 roky, můžeme od 30. října vidět v jízdárně Pražského hradu. Instalace je postavena na souboru děl od přelomu 50. let až do současnosti. Od klasiků současného umění Boštíka, Siona, Malicha či autory vlny nové figurace z let 60. nebo i z doby současné na Čeradského Sopka je zde i výrazné zastoupení střední a nejmladší výtvarné generace. Novou aktivitou v obohacování sbírkových fondů Národní galerie je dokumentování takzvaného akčního umění. Snažíme se zaplňovat mezery, které ve sbírkových fondech Národní galerie jsou a byly. To znamená, zakupujeme umění jednak netradiční, jednak umění nejsoučasnější. Myslím si, že důkazem toho jsou umělecká díla, která jsou za mnou, dokumentace akčního umění ze 60. a 70. let. Konečně jsem se zbavil své výtvarné múzy. Už jsem se o to pokoušel v loni, když jsem ji s pivem zahnal do nebes, ale letos se mi k mému osobnímu překvapení z týž nebe se vrátila s chlebem. Tentokrát jsem ji definitivně prodal, ale naštěstí jsem ji prodal do velmi důstojného stánku. 42 autorů současnosti reprezentuje tak období, které donedávna bylo ve sbírkách zastoupeno nedostatečně. Národní galerii tento nákup stál 3 miliony korun. O výtvarné kvalitě nových přírůstků pro galerijní sbírku se do 17. ledna může každý přesvědčit sám. Poprvé v historii se ve Stavovském divadle promítal celovečerní film. Milovníci filmu v sobotu zaplnili divadelní hlediště, aby krátce před půlnocí schlédli premiéru nového českého filmu Don Joe. Expresivně hudebně morálním kulturním hororem ho nazvali jeho tvůrci Šimon a Michal Cabanovi. Titulní roli vytvořil Karel Roden. Chcete říct, že to je jenom o sexu? Ne. Ale sex je o tom. Film, kde se vše prolíná se vším, od opery, televize, videoklipů, a to vše v postmoderním duchu, pravděpodobně vyvolá řadu sporných reakcí a stane se tak vítaným terčem filmových kritiků. Pred posledným príspevkom vám za všetkých, ktorí po celý týždeň denník ČST pripravovali, ďakujem za pozornosť a želám príjemný nedeľný večer. Dovidenia. Nejen obchodníkům, ale zejména dětem od 3 do 100 let je určena výstava modelů a hraček v Pražském paláci u Hybernů, která potrvá až do 5. listopadu. Je tu zastoupeno téměř 200 výrobců z celého světa a československé firmy tu rozhodně nejsou popelkou. Naopak, československá modelařina má díky desítkám nadšenců, často i ověnčených vavříny na nejrůznějších soutěžích, dobrý zvuk. A poté, co se z mnohých z nich stali podnikatelé v tomto oboru, jdou jejich výrobky dobře na odbyt na světových trzích za ceny, které se našinci zdají až nepředstavitelné. Neodpustíme si malé varování pro ty z vás, kdo do paláce u Hybernů zamíříte i se svými ratolestmi. Milí rodičové, pozor na vaši v podstatě již předvánoční kapsu. Výstava je totiž prodejní.